Moderská společnost Stavzem byla založena v roce 2009 s cílem propojení podnikatelských aktivit se společenskými požadavky na sociální začleňování občanů ze skupin ohrožených sociálním vyloučením. K naplnění smyslu sociálního podnikání jsou zaměstnáváni pracovníci především z romského etnika. Tvoří polovinu malé firmy, čítající celkem 6 zaměstnanců. Fakticky funguje na pracovním trhu od roku 2010. Zaměřuje se na drobné setnické práce, údržbu zeleně a výkopové práce. Takhle založit firmu mě napadlo u mého bývalého zaměstnavatele, když jsem zrovna byl v každodenním kontaktu, byli na stavbě, kde museli pode mnou pracovat. No a zjistil jsem, že mají problémy se zaměstnáním, ale že dělají zase práce, které u nás na trhu musíme najímat různé dělníky z Ukrajiny a podobně. Tak mě napadlo, proč najímat z Ukrajiny dělníky, když vlastně tady takové lidi máme, kteří ale těžko schánějí práci, jsou tady různé předsudky a tak dále, že nikdo je nechce zaměstnávat. Takže začal jsem se trošku o to zajímat, začal jsem chodit na stránky MPSV, SF a tak dále, kde jsem dostával různé informace, kontakty, jak dále pokračovat, a začal jsem psát nějaký projekt, začal jsem tu firmu vymýšlet tak, abych mohl vlastně Romy zaměstnávat, s tím, že jsem věděl, že určitě to nebude tak jednoduché, že na to budou potřebovat i nějakou podporu. Ten začátek firmy je složitý a s Romama ještě složitější. Teď po roce už mám zkušenost se zakázkami, ze začátku to bylo tak, že mě lidé znali a když viděli, že mám firmu, tak mě oslovili, i když jsem zaměstnával Romy, tak když jsem jim to všechno vysvětlil, řekl jsem jim, že zaměstnávám bez problémů lidí, že všechno funguje, že umí udělat svoji práci, jsou pod dohledem, že nemusím mít z toho strach, tak pomaličku se nabalovala jedna zakázka na druhou. V tomto regionu není jednoduché práci vůbec získat. Zájemci se často setkávají s odmítnutím. Hledal jsem práci, nikde mě nevzali, měli furt nějaké výmluvy, že mají plno, nebo že už mají to, další čekatele. Teď jsem vlastně dostal tady tuhle práci přes přítelkyni a známou a jsem spokojený. A je pro mě důležité mít práci, protože mám dvě děti a je třeba platit nájem a živit ty děti. Ono to všechno dneska všechno stojí. Dneska nedostanete nic od nikoho a bez peněz prostě koláče, jak se říká, nejsou. Takže pro mě je důležité mít práci.